Highlightem PlayStation Showcase byl 100% Spider-Man 2 a jeho gameplay trailer. A v tomhle videu se podíváme na všechny novinky, co jsme z traileru mohli pochytit. Začneme asi tím nejzásadnějším oproti prvnímu dílu, a to je rozšířená velikost mapy a černý oblek. Nejdřív se vrhneme na tu mapu. Kde to skoro vypadá, že na rozlohu mapy bude ta mapa až dvakrát větší než v prvním díle a bude nově rozšířená o lokace jako Long Island a Brooklyn. Sice v těchto lokacích byste hledali mrakodrapy marně, ale i tak věřím, že ty lokace budou zajímavý a bude zábava se po nich prohánět. A hlavně to bude zase něco nového oproti prvnímu dílu, kde tu mapu znám v podstatě navzpaměť. Zároveň samotná grafika světa se zase posunula o úroveň dál a svět je teď daleko více detailnější, stejně jako textury, které jsou také více detailnější a jsou zase o dost vylepšené. Takže abych to trošku zhrnul. Dostaneme hezčí, propracovanější a větší mapu než v prvním díle a konečně se budeme moct přesouvat mezi Manhattanem a Long Islandem. A teď přichází na řadu černý oblek symbionta. A tady budu naprosto upřímný. Upřímně, moc se mi ten oblek nelíbí. Nelíbí se mi obzvlášť ta část rukou a ramen, kde to vypadá, jak kdyby měl Spider-Man brnění. Kdyby se drželi trošku víc čistějšího vzhledu, jako má Spider-Man hlavu, bylo by to za mě daleko lepší. Ale i tak je to sakra černý oblek a furt vypadá dobře. Jen jsem čekal, že bude vypadat trošku líp. Ale ve hře bude určitě nespočet obleků, takže věřím, že to půjde změnit. Každopádně můžeme vidět Spidermana v černém obleku v akci. A tady přichází další věc, která mi ne úplně že vadí, ale bylo by lepší, kdyby ve hře nebyla nebo byla udělaná jinak. A to ta věc, že Spider-Man používá symbionta stejně jako ho používá Venom. Jako dává to na jednu stranu smysl. A ať už v komiksech, filmech nebo v animovaných seriálech, tak vždycky když měl Spider-Man symbionta neboli černý oblek, tak měl akorát větší sílu, byl rychlejší nebo uměl měnit svoji podobu. A proto mi přijde trošku divný, když ve hře bude z Petra mix Spider-Mana a Venoma. Jako neberte mě špatně, vypadá to zajímavě a určitě bude zábava používat nově nabité schopnosti. Jen se bojím toho, aby to nebylo trochu moc. Když už jsem u toho souboje, tak mrkneme i na samotný gameplay, kde je vidět hned několik novinek a vylepšení oproti předchozím dílům. Kde můžeme vidět, že Spider-Mani budou mít nově k dispozici Wingsuit, stejně jako měl Spider-Man ve filmu Spider-Man daleko od domova. Což dává i smysl, jestli je mapa skoro až dvakrát větší, budete se chtít dostávat z jednoho konce na druhý poměrně rychle, a jinak než fast travelem. Dále můžeme vidět připínání mezi Petrem a Milesem, které je bez jakýkoliv načelacích obrazovek, přechodových animací a podobně. A jakmile se dostaneme jako Milesovi, tak můžeme i vidět vystřelení se do vzduchu natažením pavučiny o dva stožáry nebo sloupy nebo co to sakra má být. Což za mě vypadá mega cool a jsem hrozně zvědavý, jak často tuhle mechaniku ve hře člověk využije. Každopádně pokud si myslíte, že cool je i tohleto video, tak můžete zanechat tlačítko odběr pro sledování dalších podobných. A i ten like mi obrovsky pomůže. A když se podíváme na samotný soubojový systém a systém plížení, tak ten bude ve hře opět vylepšen, kde můžeme kromě schopností symbionta vidět i nové útoky od Milese, který svými bleskovými útoky připomíná více Dartha Sidiouse, anebo Pikachu. Záleží, co máte radši, ale vtípky stranou. Nově budete moct v uzavřenějších lokacích vystřelovat pavučiny a chodit po nich, podobně jako to dělal Batman s lanem v Arkham sérii, a mít další gadgety, které vám budou pomáhat v boji s nepřáteli. Další věc, na kterou se podíváme, tak je příběh. Bohužel přesně nevíme, jako symbiontovi Spider-Man přijde, jestli to měl Harry Osborn a přišel o něj, nebo jestli Venomem Harry vůbec nikdy nebyl a jakmile vylezl z nádobky, ve které byl, tak se symbiont odplazil někam dopryč. Nic z toho bohužel nevíme. Každopádně co s jistotou víme, že Harry Osborn stále umírá. A jediný, kdo může pomoct, tak je Lizard neboli Kurt Connors, kterého v gameplay traileru můžeme i vidět. Jenže tohle všechno zároveň stěžuje Kraven, který se snaží ulovit jak Lizarda, tak i Spider-Many a další postavy z prvního dílu. Jak mimo jiné můžeme vidět z gameplay traileru, kde si můžeme všimnout, že Petrovi už leze symbiont trošku na mozek a že se řídí víc emocemi než rozumem. Což má za následek to, že se skoro nechá chytit Kravenem a je daleko více lhostejný ke svému okolí, ať už se jedná o lidi, které má zachraňovat, nebo o svého parťáka Milese. No a nově se do týmu přidá i Milesovo kamarád Genji, který bude Spider-Manům pomáhat, stejně jako Ned pomáhal Spider-Manovi ve filmech. A co se týče padouchů, tak víme, že se vrátí Tombstone, Taskmaster a nově i Wraith, nebo Yuri Watanabe, která na konci posledního DLCčka do Spider-Man 1 se vydala na vražednou stezku. No a pochopitelně v průběhu hry nás čeká jakožto záporák Venom. Ale jestli bude na začátku, na konci, uprostřed, nebo to bude hlavní záporák, to bohužel zatím nevíme.
Každopádně za mě Spider-Man 2 vypadá naprosto úžasně a božsky a hrozně se na tu hru těším. Jenom vývojáře prosím o jednu věc. Odstraňte pasáže s MJ a s podobnýma lidma, kteří nemají Spider-Manovské schopnosti, a udělejte zajímavější vedlejší aktivity. A pokud tohle všechno ta hra bude splňovat, já si opravdu myslím, že máme 10 z 10 Spider-Man hru a jednu z nejlepších, ne špatně, nejlepší superhrdinskou hru vůbec. Každopádně by mě hrozně zajímalo, co si o Spider-Manovi myslíte vy. Jestli se vám ta hra líbí, jestli máte v plánu si ji zahrát. Já osobně mám v plánu si vzít v práci 2 dny dovolenou a nehrát nic jiného, jakmile to vyjde. Každopádně pokud se vám video líbí, byl bych rád za like, budu dělat i podobný Spider-Man videa, anebo i podobný videa o ostatních hrách. Takže pokud ještě odběr nemáte, tak ho můžete dát a tyhle ty videa vám neuniknou. Tak jo, já vám poděkuju moc, jste naprosto boží, děkuji moc za sledování, za všechno, jste prostě boží ještě jednou. A já se sama rozloučím. Mějte se krásně. Uživíte si zbytek dne a zatím čus. You have no idea. This whole blizzard hunt ends now. Leave Connor alone. Raven wants a hunt? I'll give him one he'll never forget! Cut the leg off that spider! He's gonna wish he never came to New York!